Ahoj lidi, vítám vás u mého videa. Dneska to bude mistrovství světa 2021. Bude se to konat v Bělorusku a v Lotyšsku. Bude se to konat 7. května až 23. května 2021. Je to teda 85. ročník a bude se to konat v městech Minsk a Riga. Minsk Arena má kapacitu 15 000 a Riga Arena má kapacitu 10 300. A skupina A, tam je Rusko, Švédsko, samozřejmě nesmí chybět Česká republika, Švýcarsko, Slovensko, Dánsko, Bělorusko a Velká Británie. A skupina B bude Kanada, Finsko, USA, Německo, Lotyšsko, Norsko, Itálie a Kazachstán. Tak tady jsem vám jmenoval skupinu A, skupinu B. Bude se to teda odehrávat Bělorusko a v Lotyšsku. A z tohohle informačního mistrovství světa 2021 by to bylo vše. Pokud se vám tohle video líbilo, dejte like. Kdo nemá u mě like, kdo nemá teda u mě odběr, tak aj dá. A uvidíme se u dalšího videa. Čau.